Strana 37, cvičení 5: Přečteme si zadání, vypočítejte. Tak, co budeme procvičovat? Hmm, dělení, ale se zbytkem. Takže, co je pro nás takové chvíli nejdůležitější? Nejbližší, nižší násobek toho čísla. Takže 83 děleno 9. 83 není násobkem čísla 9, takže hledám nejbližší, nižší násobek, což je. 81, vidělím to je 9 a kolik chybí do 83? Zbytek 2, takže ještě jedno. 61 děleno 9, zase děleno 9, nejbližší nižší násobek 54. 54 děleno 9 rovná se 6 a kolik chybí do 61? Zbytek 7. Tady mě napadá, prosím vás, když byste náhodou měli ten zbytek větší než dělitel, jo? čili Tady to nejde, tady by musel být 10 nebo 11, ale tadyhle kdyby zbytek byl třeba 6, tak je něco v nepořádku. Ten zbytek nikdy nesmí být větší než ten dělitel, jo? Takže máte tušku a papír, no a počítejte, na chvíli si přerušte video a potom vám ukážu řešení. No, tak. Kdo si zapnul opět video, tak se tady podíváme, tohle mám dobře. No a tady si to zkontrolujeme 7x5, 35 plus 3. 35 byl nejbližší nížší násobek. 9 x 4, 36 plus 2, tady jsme měli 36 nejbližší, 35 a 2, tak co bylo tady nejbližší, tady jste nemuseli ani ten zbytek psát, jo, prostě když je zbytek 0, tak ho nemusíte psát. Tak pozor tady, 2 děleno 8, nejbližší nižší násobek je 0, jo, 8 děleno dvěma, 4 2, 4x2, zase 8, nemusíte tohle to psát. 3x5, 15, tady byl nejbližší 15 a to. Tak a tady už si to jenom projeďte a pokud to máte dobře, tak umíte dělení se zbytkem a bude se vám hodně brzo hodit.